Vítám vás u dnešního dílu na téma, co funguje při výuce online bezpečnosti, který jsme pro vás připravili s Kamilem Kopeckým. Kamile, vítej. Ahoj, díky. Kamila Kopeckého... Kamila Kopeckého, není nutné představit. Přesně tak, no, je to takový klíče, jo. Chceš to říct asi znova? Ne, dobrý. Ne, když si fakt úplně přirozeně, jo, to může jo. Být tak to netlačené. To je, protože fakt jako to není, jo. Kamila Kopeckého opravdu není nutné představit, protože... Jo. Protože tématy, které se zaměřují na online bezpečnost, se zabývá svých posledních 18 let a stojí za ním velké množství aktivit, které jsou zaměřené nejenom pro žáky, ale také pro učitele a rodiče a v neposlední řadě i pro cílovou skupinu seniorů. Takhle, ne? Ano, takže to si myslím, že bychom tam klidně mohli nechat. Říkáš, hodinu na to máme, jo? No. No, povídej. Kamila Kopeckého opravdu není nutné představovat, protože jeho jméno je neoddělitelně spjaté s projektem e-bezpečí, s prevencí, kybernetické... To řekl líp než já. Kybernetické bezpečnosti. Nebo si to otočíme. Dobrý den, vítám vás u nového podcastu Národního pedagogického institutu, který se zaměřuje na oblast online bezpečnosti a digitální gramotnosti. Za mikrofonem mám dnes výborného hosta Václava Maněnu, kterého není třeba představovat, protože jeho videa, jeho YouTube kanál, který sledují tisíce učitelů, se stal velmi oblíbeným zdrojem inspirace a znalostí v oblasti nejenom online bezpečnosti, ale také digitální gramotnosti a digitálních kompetencí. Dobrý den, Václave. A k tomu není co dodat. Děkuji vám a těším se na další díly.